Je to pro nás nový začátek. Říkali jsme si s Anetkou, že by bylo hezký se nastěhovat sem, kde vyrůstal její táta. Já se můžu kdykoliv stavit na kafe nebo něco opravit. Jsme rádi, že vás tady máme. Tak co? První noc v novém domečku. Jak se ti tu líbí? A tobě? Vy máte ženu? No. Proč nepřišla s váma? Pojď, něco ti ukážu. Co tam je? Za kopcema umřeli prej 2. Nebudeš nikam chodit. Ani k tomu plotu, ani za ně, ani na to pole. Někde okolo tady běhá Mrázová. Tě ochráním. Nutně s váma potřebuju mluvit. Ona mluví o nějaké bytosti, která se bere a nevrátí. Ta samota a to horko, to je ona chodí a bere. Dej sem dítě, řekne ti. Kdo?